Ahoj, já vám vítám u nového perenku. Hejko video bude peren na mamku, bude ke jmenovat Ekru Perenk. Nebudeme jako mluví a do filku keba modu jako bu na kavík. Já u keba modí vám a uko jdeme na kavík. Na kavíme, aby ko volalo ken Ekru Perenk da kirike ke kunt. A u jenom pokáme a odu keba na filku. Mám voňký mobil. Jo. OK. Toto? No, prosím. Nazdar, krasavče. Ty jsi krásný. No, nazdar. Co ukazuje? Co pěkného mě ukazuješ, co? Vidíš? Tak ty taky prentík se vynalezl. No, ten je super. A podívej se, už tam mají kolegu. Prent. Super prent to byl. No. Víš? Ne. Vez tam, co se s ním dělá. Tak. Konec. Kodika, kemperen. No výborný, super. Ten byl teda. Jo. Yeah. Kaj ti nám byl konkrétně kajko video, doufaj ke vám koťbo, dejte like, odber, kedujte na můj kokán kíky, kupujte můj merk a kadal a uvidíme ke u dalkého videa, taky mahoj.